Ještě jednou všechny posluchače srdečně zdravím. Helena Kánová, kapitán Helena Kánová, zůstane samozřejmě navždycky spjata s případem Berdychova gengu, ale práce policisty a kriminalisty je zajímavá podle mého i v jiných životních obdobích, i když je pravda, že něco tak významného jako organizovaný zločin přímo v řadách vlastních kolegů trumfne asi málo co. A rozhodně tu asi ani není ambice, aby tu něco trumflo. Já vám přeju dobré dopoledne. Dobré dopoledne všem. Paní kapitánko? Můžete, kapitáne? Můžete, ale... Dává se tam ten ženský rod? Dává, nedává různě, ale nějak to rozhodně nevyžaduje. Vy vlastně asi dost pracujete se zlem, se dá říct, v různých podobách. Kolik a kdy a kde je ve vaší práci dobra? No, abych se přiznala, tak tam... Dobro se dá také najít, ale ta práce je většinou přesně o tom, co říkáte, o tom zlu a není nijak hezká. Je samozřejmě dobrodružná, není nudná, ale dobro tam bude, i když pomáháme a chráníme, tak toho je tam pomálu. Třeba aspoň někdo poděkuje, dá jako nějakou hezkou zpětnou vazbu, jsou aspoň tohle třeba ty momenty, které vás povzbudí do dalšího dne? Tak... Dá se to tak říct, ale neříkáte to úplně. Že by v organizovaném zločinu, o kterém se teda bavíme, kde jsem pracovala, někdo moc děkoval, to asi ne. To je zvláštní, že někdo nepoděkuje, že jste odhalili organizovaný zločin. Ale tak oni mi poděkovali, třeba mě i mimořádně povýšili, tak mi to pak zase brali. Jo, to je takové to, jak jste byla chvíli major. No. Víte, vy jste byla chvíli major a pak jste zase nebyla. Přesně. Jak se to vlastně může stát, že jste chvíli major a to jste něco provedla? Ne, oni změnili zákon o služebním poměru a prostě šmahem sebrali všem hodnosti, nebo zase naopak někomu dali. Takže takový velmi zvláštní potom. No, to můžeme nechat na jindy, co se děje vlastně v těch strukturách, ale to, co jste dokázala, to vám nikdo neveme, to je asi podstatné. Ten seriál, o které jsem mluvila, spousta jiných seriálů, filmů, tam vždycky je happy end, dopadne se gang, zločinec, jde za mříže a je happy end. No ale takhle to asi v té praxi úplně není. A nebo kdy vy zažíváte pocit aspoň částečného prozatímního happy endu? Ale dá se to tak říct, my jsme teda, jako abych neříkala, že jsem... To dělala sama, že jo, samozřejmě. Byli jsme na to dva a potom ještě další kolegové, kteří se přidali a kterým jsme mohli věřit. Ale ono to trvalo strašně dlouho, to rozklímání celé té struktury a vlastně hlavně těch kolegů. Takže ten happy end tak jako nastal, ale ono to bylo všechno, to nebylo prostě přes noc. Ono to trvalo 7-8 let a pak další spoustu let, než byli všichni odsouzeni. Takže dá se říct, že když se ten gang rozbil, tak byl happy end. Když se rozbil, nebo když byl třeba chycen, tuším teď na jaře poslední člověk? To ne, to myslím. To dřív, ten pocit je dřív. Když teda kolegové přestali pracovat u policie vlastně taková ta nejdůležitější část gangu šla teda do vězení. Já se ptám i proto, že to je dosavadní, protože nevisí pak před člověkem jistý jako otazník zase toho, že přece potom budou jednou puštěni. V tom seriálu končíme, když jdou za mříže, ale v tom životě uběhne čas a jsou puštěni. Nevnímá člověk nějak tuhle otázku, buď jako nebezpečnou, nebo jako, že se to znovu může vrátit? No, puštěni už jsou samozřejmě všichni. Já jsem nikdy neměla pocit, že bych se měla bát těch lidí z toho gengu jako takových. Jediný, z koho jsem měla strach a to celou dobu a prostě kdo je pro mě úplně to největší zlo, byli ty policisté. Takže jestliže ty kluci, ten gang už je venku, tak já jsem přesvědčená, že opravdu žádný nebezpečí mi od nich nehrozí. Ale jestli třeba nehrozí společnosti, že zase znovu něco založí, budou pokračovat, jestli prostě, že tam není ta tečka. Víte, co myslím? Že ten člověk s takovým charakterem přece může zase něco založit. Ale tak já doufám, že ne. Prostě to nemůže nikdo nikdy zaručit. Ale co se týká určitě třeba Berdycha, tak co jsem s ním naposled mluvila, pracuje, má fungující rodinu, takže... Tak když už jsme to teda nakousli s tou možností nápravy, věříte v to, že... A nebo i máte přehled, kolik lidí ve vězení už se k tomu nikdy nevrátí? Je to pro ně trest a ukončí tu zločineckou činnost? A kolik lidí to napak jako rozjede a roztočí? No, abych se přiznala, tak takovouhle... statistiku, to vůbec nemám ponětí. Já to vím jenom, co se týká lidí, kterým
teda ke mně měli tak blízko, že jsem je tam v podstatě poslala. A je to člověk od člověka. Já samozřejmě věřím v tu nápravu, že prostě v každém je něco dobrého a u někoho se to povede, u někoho ne. Takže neumíme odhadnout ani z té vaší drobné zkušenosti, jestli to 50 na 50. Nebo já to fakt neodhadnu, protože se spoustou těch lidí já už se nikdy potom neuvidím. Já nevím, jak žijou, že jo? Oni mě rozhodně asi nebudou vyhledávat. Platí, že přiznání je polehčující okolnost? Mělo by to platit, i když zrovna u Berdycha, což mě mrzelo, to neplatilo. Jak to? Jakým způsobem to neplatilo? Neplatilo to, protože přesto, že se přiznal, tak dostal vysoký trest, který si samozřejmě zasloužil, o tom ne. Ale potom, když v podstatě na tom jeho přiznání vlastně nám pomohlo rozkryt další a další loupeže, únosy, zločiny, tak když si žádal o propuštění předběžné, asi po dvou třetinách, tak mu to chtěli zamítali, až později se to povedlo, tak to je takový jako vzkaz, opravdu nepřiznávajte se a stejně vám to bude k ničemu. Že to asi není správně, že by tam měla být ta motivace, přesně i tak. Pro zločince by měla být motivace, když jako spolupracuje nebo přesně ulehčí tak. Situaci. Takže potom my můžeme ulehčit situaci jemu. No, že? No, a byla jste s ním tuším v kontaktu, byla, že jste si nějak pokoušela o to polehčení. To znamená, aby byl třeba propuštěn dřív, nebo jinak se dá nějak ulevovat pobytu ve vězení? Dá, no tak ne přímo ulevovat pobytu ve vězení, takhle bych to nenazvala. Co třeba buchty pečiny? Řízky, no. Už jsme zase u řízku. Smakovou náplní byste chtěl, radši tvarohovou. Ale spíš se týkalo toho, že on byl v docela velkém ohrožení po tom, co se vlastně přiznal a všechno řekl, takže jsem se snažila, aby se nedostal do kontaktu se svými spolupachateli, s policajtama a podobně. Aby byl zase chráněn za to, že něco pomohl. To je v pořádku. Nejen s ním, ale i třeba s jinými tedy lidmi, se kterými jste byla v kontaktu jako tímto směrem, tedy jako kriminalistka. Dojde tam třeba někdy k rozhovoru, chvilkovému momentu, který život přinese, kdy se najednou nebavíte jako v těch sociálních rolích, kdy se najednou potkají jen ty dvě bytosti? Určitě jo. Já jako ze spoustou lidí, kteří jsou obrazně řečeno z druhého břehu, nemám vůbec problém se pobavit jako... Je třeba i moment, že může být sympatický, nebo ho dokážete chápat třeba i tohle. Můžeme najít svoje nějaké společné téma a pohodě. Co je tedy z toho, co třeba, když se budeme držet tohoto případu, ale i třeba jiných, když dokážete některé věci pochopit a rozumím vám, je něco, co nikdy neodpustíte a nepochopíte, co ty věci jsou za čarou, prostě vždycky tlustou, i kdyby ten člověk se vám rozplakal, vysvětloval, co se mu stalo, prostě kdy to nepochopíte? Jo, určitě. Ubližování dětem a zvířatům, přesto pro mě vlak nejede. Nebo vlastně dá se říct slabším. Ženy samozřejmě za slabší nepovažuji. Takhle ve vašem případě určitě se nedá říct, že by ženy byly slabší. Nadsázka. Mimochodem vidíte, tak dnešní doba hodně řeší ty genderové věci. Nějakým způsobem je v tom rozdíl v té profesi? Buď, že vás někdo trochu chrání od něčeho, nebo vy sama něco nemůžete, a nebo je to opravdu úplně rovnoprávný, rovnocenný? A nemyslím teď finance, myslím výdej energetický, nebo prostě postoje. No já, když jsem nastoupila policii, ono už to bude skoro 30 let, takže opravdu už jsem toho zažila hodně, tak v podstatě těch žen tam bylo strašně málo, 90. léta. A teď už se to samozřejmě změnilo, nastoupilo spousta žen. A já, abych řekla pravdu, když bych to měla nějak rozdělovat, tam vůbec nevidím rozdíl. Samozřejmě, že jsou části u policie, některé odbory, útvary, kam asi ta žena opravdu by se úplně nehodila. A ani i fyzicky je to prostě až úplně přes čáru. Ale zase na druhou stranu jsou práce, kde vyloženě jsou ty ženy lepší. Takže zrovna u té policie i finance jsou stejný, takže, ale je to vždycky náročnější pro holku, zvlášť teda, když to bylo v začátkách. To tak, myslím, je úplně všude. Co to prostě silnou ženskou, jako je třeba kapitán Helena Kánová na dvojce. Jak jsem se vás ptala na to ženské téma, tak a vy jste vlastně říkala velmi hezky, že je vlastně větší procento mužských zločinců, tak fyzicky jsou na ně nasazováni spíše chlapy. A vy zase asi můžete ženy fungovat, řekla bych, naší, já nevím, intuicí, mozkem, citem. To určitě je potřeba při dlouhodobém vyšetřování. Také jste na ten Berdychův gang byli dva, muž a žena. Tak. A to se asi doplňovalo, ne?
Já myslím, že přesně jste to vystihla, no, že prostě se ženy, muži se doplňují a pochopitelně, jak už jsme se bavili, ne na každou práci se žena může přihlásit nebo hodí, což ani by to nebylo pro ní dobrý, ale co se týká té kriminalistiky a tak tam práce to... u policie, vůbec nevidím žádný rozdíl, je to člověk od člověka. No přesto já jako holka se vás prostě možná musím zeptat, jako asi zbraň v ruce, to asi je vaše součást. Ano. A jste střílela? Někam, na někoho. Ne, na nikoho, jenom ne. Hrozba střelnou ale zbraní proběhla, ano, ale ano. Nestřílela jsem na to jste nikomu. I trénovala, to jste chodila. Chodíme všecko. Na střelnici, chodíte pořád. Policista, no jistě, pořád. A baví vás to? No moc ne, fakt přiznám se, že mě to ne. Opravdu to není úplně moje nejoblíbenější. A jste se třeba s někým teda prala? Byla jste někdy vystavena teda třeba mužskému násilí a musela jste se jako postavit? Mockrát, já když jsem vlastně začínala, tak jsem dělala na týmu proti kapsářům. A to jsme se prali opravdu denně. A je to ještě teď tak, jako to vidíme v těch, já nevím, panoptikum města pražského, všechny ty staré, takový ti, že jsou specialisti na ty kapsy, pak je specialista na určitě trezor, jo. Nebo to ta no, doba někam zmi, už. Až nejsou. Nebo jsou, jestli jsou jako takhle specialisti. Určitě, tak specialisti dneska teda na IT hlavně, že jo, to, no jo, to nese asi nejvíc. To se posunulo to zločin tam. To se všechno tam. Posunulo, ale samozřejmě kapsáři, zloději aut, pořád vloupači do bytů. A víte, co mě zajímá, jak je to teď v době covidové letos? Zastavil se třeba zločin díky tomu, že jsou třeba zavřené prostory? A nebo naopak to třeba vzrostlo a nějak rafinovaně přišli na nové cesty? Já se omlouvám, ale víte. Já jsem se teďko vůbec na to mě nenapadlo. Já pracuju teďko u cizinecké policie, kde teda máme v podstatě dost záchytů převozů v kamionech, běženců a tak. Aha. A já jsem se nějak teď nesoustředila na standardní kriminalitu, aha, takže já bych vám lhala a nechci si nic vymýšlet. Ne, to určitě nechceme lhát, ani si vymýšlet, to je správně, že nechcete. Ale vidíte, tak tohle já si budu muset zjistit, to mě moc zajímalo. No ale dotkli jsme se teda teď té cizinecké, to je moje druhá otázka, jestli tam to také neutichlo tím, že jsou hranice, řekněme, limitované, byly zavřené, tak naopak tam to jako tepe. Řekla bych, že část té práce té cizinecké policie je samozřejmě menší díky tomu, že byly v podstatě zavřené hranice, letiště, spousta prostě omezení. Ale na druhou stranu, co se týká přílivu vlastně běženců, tak rozhodně to není to klidová sezóna. Co teda přesně obnáší v tuhle chvíli vaše práce? Jak moc je jiná od té kriminalistické? Co konkrétně přímo třeba děláte? Tak, jak vypadá váš den? Já jsem... Když je aktivní, teda myslím, když někoho chytáte třeba. No já už teďko, v podstatě já jsem na ředitelství cizinecké policie, nejsem úplně už v terénu, takže teď už to není tak náročné. Je to samozřejmě obrovský rozdíl proti kriminálce. Je to klidnější, je to takový bez těch stresů, který si nosíte neustále domů a práci, kterou jsem si vždycky nosila domů i teda se svým kolegou a partnerem. Takže je to příjemnější. No já myslím, že téma toho partnerského života, zvlášť když pracují oba partneři na stejném případu, je rozhodně zajímavé téma. My si ho za chviličku s Helenou Kánovou probereme. Kapitánka Helena Kánová, náš dnešní host, stále překvapuje. Ano, my se budeme povídat o lásce, po této krásné písni, obzvlášť o vztazích partnerských, ale vy jste mě úplně vyrazila dech, že tedy rozhlas byl s vámi velmi spjat skrze vaši Tetu. Tak prozraďte posluchačům, kdo to byl, protože určitě posluchači znají. Určitě ano. Teta pracovala ve Svobodné Evropě, Lída Rakušanová, no. Takže asi jedna z nejznámějších tam. Tak to jsem vůbec netušila, že jste takhle provázány. No a pak samozřejmě po revoluci, pak přišla sem, takže... Teď už to funguje normálně. Byli jste i v kontaktu? Jako některé tetičky jsou vzdálené, ne, některé ne, blízké? Ne, byli jsme v kontaktu. Samozřejmě, že když jsem byla menší, tak nás tam nepustili. Nechtěli, když jsme se tam byli podívat poprvé za nima, za tetou, za strejdou, tak nás pustili jenom mě a tátu. Sestra s mámou museli zůstat doma, ale pak teda po roce 89 už normálně fungujeme jako rodina dál. Mohlo i toto být, já nevím, řekněme, inspirace kudy jít, když jste si potřebovala po Berdychově gengu odpočinout a šla jste na rok úplně jinam od policie, že jste zvolila média? Jo, přesně tak. A já jsem ještě i u médií měla docela hodně kamarádů, nebo teda nechci říct měla, samozřejmě mám. Ano. Ale i v té době. V té době jsem měla, takže jsme se o tom takhle bavili a
šla jsem psát do jednoho bulvárního deníku. A já na to hrozně ráda vzpomínám. Já musím říct, že když jsem to o vás četla, tak říkám, hups, tak skončí s jedním gengem a jde do druhého. Aspoň z našeho pohledu. Bylo to jako hlavně po té mojí práci. Tohle byl úplně prostě strašný šok. Všechno úplně jinak, úplně jiný vztahy, jiný lidi, prostě všechno. A opravdu musím říct, že to bylo hrozně, hrozně fajn. Tak bychom asi měli hlavně říci, protože se svém bulvár je spojeno sledování lidí a psaní o nich. Něco, co není pravda. To nebyla vaše rubrika. To ne. Vy jste psala co tedy? Já jsem psala do deníku vlastně ano, o zvířatech ano. A krimi. Přesně tak. A už jste někdy předtím psala, nebo jste se poprvé setkala i s touto disciplínou vyjádřit ne. něco písemně? Ne, psala jsem akorát úřední záznamy, podle toho to ze začátku vypadalo, ale dalo se to naučit, dalo se to zvládnout. Já si nesmírně chápu, že jste potřebovala něco diametrálně úplně jiného. Pomohlo vám to, nebo dokonce zachránilo, občerstvilo, byl to ten důležitý zlom? Pomohlo mi to určitě, určitě jo, protože přesně jak jste se bavila o tom, jestli je ta práce u policie někdy jako hodně fajn, tak ona je vlastně celou dobu frustrující. I když se vám něco skvělého povede, tak prostě pro někoho to znamená 10 let v base, že jo. Takže tady to bylo prostě úplná pohoda. Napsala jsem článek, ten lidi pobavil a nic prostě, nešlo. Přesně, ano, a hlavně bylo to všechno jenom pozitivní. Když jste šla do té profese, teď myslím do té vaší profese, nemyslím psát, je velký rozdíl mezi tím, co jste si myslela a mezi tím, co jste poznala a co si myslíte dnes? No, samozřejmě. Léta praxe, jako, ale není to nic hezkýho. Člověk nastupuje samozřejmě plný ideálů, iluzí, prostě nadšení, energie a postupně prostě pak... Co je to největší zklamání, nebo ta největší bolest třeba? To zklamání je hrozný v tom, že máte pocit, co jsem nastoupila, že ta práce je horší a horší. Lidi se k sobě chovají hůř a hůř. A prostě i mě hrozně zklamal ten nový zákon, který teda byl přijat. A v podstatě se zachovali ke všem starším kolegům. Oni přesně budou vědět, o čem mluvím. Úplně hrozně. To je to, jak jsme se bavili, že vlastně vzali ty degradování, tituly. Což znamená, že vzali finance. No, taky i samozřejmě. I finance, ale i post toho ono člověka. Ono je to spjatý, že jo, ta hodnost. Pokud si ji odsloužíte opravdu tou prací a mimořádně třeba, tak to potom mrzí, když je všechno jinak. No, ale taky je to možná tím, že už jsem prostě unavená. Ale jsou to možná ty lidské vztahy, že vlastně člověka, ta dlouhodobost negativních lidských vztahů, když bych to z toho... Jo. Ale teďko musím opravdu říct, že ta práce je nesrovnatelně klidnější, takže můžu se víc věnovat svým koníčkům a prostě je to lepší. Mluvili jsme o tom, že jste na tom pracovala se svým partnerem. Chápu, že to je výhodný pro to dopadení třeba toho gengu, že si můžete věřit. Ale je to výhodný pro váš vztah? No, řekla bych, že to rozhodně nebylo výhodný pro náš vztah. I když musím říct, že ta spolupráce byla skvělá, protože když máte vedle někoho, komu 100% věříte a ve všem se na něj můžete spolehnout a opřít se o něj, tak to je to... Prostě bez toho by to nešlo. Obzvlášť v době, kdy vlastně už jste nemohla přesně postupně tak věřit nikomu ani v té práci, tak přesně tam tak asi je to fajn. A další věc je, že ta práce opravdu v tu určitou dobu zabírala v podstatě tolik hodin denně, že nikdo jiný by, dalo by se říct, se mnou nemohl vydržet, protože bych na něj nikdy neměla čas. Ale takhle my jsme pracovali spolu. Prostě od rána do večera, někdy od večera do rána, ale pořád jsme byli spolu. Takže takové 24 hodin spolu, což je už skoro na hlavu, ale zase 100% jistota, že mám vedle sebe parťáka, na kterého se můžu spolehnout. Kolik to tady bylo v celku let, co se takhle na tom pracovali? No, tak já bych řekla, že minimálně tak 10. 10. A ten vztah byl už předtím? Ano. To znamená, vy jste spolu byli delší dobu? My jsme spolu byli v podstatě
14 let, ale teď vám přesně neřeknu. Ano. No, už říkáte, jasně, že byli, já jsem zřejmě směřovala k tomu dál. A když to potom skončí, totiž tak můžou nastat jako dva i více scénářů, buď že to sepětí je na věky, a nebo že vlastně s dopadením toho gangu jako opadne to sdílení. A tak, možná, no, co se stalo potom tak tedy? Bylo. No pak teda ten vztah jsme nějak už neustáli. Ale máme samozřejmě přátelský vztah, rozešli jsme se v dobrým, to vůbec žádný. Se jako vyčerpá problémy, ten vztah vlastně? Možná by se to tak dalo říct, že se neposunoval dál, vlastně posunovala se jenom ta práce. Ale ne, na těch vztahách se musí pracovat, že jo, no, samozřejmě. Protože oni sami, ta láska je krásná, že jo, ale ten vztah se musí budovat. Ten nepřijde sám od sebe, no. Tak věřím, taková úžasná, silná, krásná žena, že jste nebyla potom sama. Bylo to ze stejných vod třeba další vztah, nebo vztahy, nevím, to je na vás, neptám ano, se. Ano, bylo to ze stejných vod. Ale to opět to nevyšlo, takže... A není to právě tím, že to je ze stejných vod? Možná, už dneska, už je na čase, přesně tak. Já už jsem si taky říkala, že asi je na čase se pohlédnout někde jinde, nebo už nikde, ale tak uvidíme. I tím, že jsme spolu se dotkli i toho tématu médií, ve kterých jste pracovala a moc vám to pomohlo a chápu, že to bylo potřeba. Obecně média jsou pomocníkem kriminalistům nebo spíš škodičem? Helejte, zase je to přesně člověk od člověka. Já nemůžu říct křivýho slova na média. Vlastně Janek Kroupa, Pepa Klíma. Ti dokonce s vámi souběžně na tom pracovali, souběžně, tak to jsou báječní. Ale nikdy by nás nepodrazili, vždycky jsme se domluvili, aby to bylo výhod, samozřejmě práce jejich je jiná, ale aby nám to přesně nezničilo nějaký postup nebo něco. No to přece taky otázka, paní Heleno, že vlastně ne všechno můžete říkat. Přesně prostě, to přece vy dobře víte, co ano, co ne. Říct, ale musí to být správně nadčasováno. Můžu to říct až třeba po odsouzení nebo po třeba obvinění a tak dále. Takže já myslím, že nám média teda pomohly. Konkrétně jsem teďko byla zrovna a nemám špatné zkušenosti s nikým. Tak to je dobře. To zní docela optimisticky. Helena Kánová, náš dnešní host na dvojce. Teď už jste v takovém tom zázemí, tedy té celní. Ne, to je cizinecká policie. Cizinecké celní, promiňte, chtěla jsem říct víc písmeno C. Ano, cizinecké policie. A je to takový klid a mír trochu za vás, jsem pochopila, oproti té přesně kriminalistice. Tak. No očekáváte nebo chtěla byste ještě zažít nějaké dobrodružství, nebo může se stát, že přijde něco tak velkého nebo podobného, jako byl Berdychův gang? Toužíte potom? Já doufám, že ne. Už ne. Už byste... Každopádně lhala bych, kdybych řekla, že se mi nestýská. To určitě stýská se mi, ale zase jsem opravdu soudná. Já už bych asi na to ani neměla. Jako sílu? Zažít znova, zažít znova, tak samozřejmě mluvím o tom Berdychovi. Nemluvím, nebo ne teda o tom Davidovi Berdychovi, ano, ale o tom případu. Že už bych nechtěla zažít tu zradu vlastně ve svém okolí a prostě takovou tu bezmoc prostě už tohle ne. Jinak se mi samozřejmě po práci na kriminálce stýská. No po čem konkrétně? Co to bylo to nejzajímavější? Tak to, celý to. Je to celý, ano, přesně, je to každý den jiný, je to dobrodružství, je to adrenalin, není to nikdy prostě nuda. Kromě toho Berdychova gangu, který vlastně neustále je s vámi spojován, bylo třeba něco, co bylo menší pro nás mediálně nebo vůbec v té kauze, ale pro vás třeba velmi vzrušující a zajímavé, nějaký váš osobní, řekněme, oblíbený případ, pokud to tak jde říct? Myslíte jako třeba před Berdychem? No třeba před, cokoliv, o čem se tolik nemluví a nepíše. Vždycky se řekne Berdychův gang. Ale třeba máte vy ve své mysli, ve své vzpomínce, třeba něco daleko silnějšího, já nevím. Ale určitě my jsme vlastně v začátku těch 90. let byl tenhle ten odbor boje s organizovaným zločinem, byl vlastně úplně na začátku. A i ta kriminalita tady byla na začátku. Já jsem vlastně se svým kolegou jsme dělali všechny mafiány z bývalé Jugoslávie, kde se ještě válčilo. Takže to bylo hodně adrenalinový, hodně zajímavý. A já jsem se proto teda naučila i srbochorvatsky, což teda teďko zase využívám na misích v Chorvatsku. Ale že bychom měli, a to bylo v podstatě, já nevím,
každou chvíli nějaký zákrok proti vyděračům, to racketeering, vyhrožování, vymezování si území mezi bývalým Sovětským svazem a mezi Jugoslávií a všechny možný cizokrajní mafie sem přicházely, takže to určitě to bylo celkově zajímavé, ale ty případy byly hrozně rychlý proti tomuhle. Vy jste řekla v jednom článku, že zkorumpovaný policista je horší než zločinec. Někdo se o to pokoušel někdy u vás za tu vaši zkušenost? Zažila jste, že vám někdo něco strkal do kapsy třeba? Jo, určitě se nám to stalo, že nám nabízeli nějaký úplatek i společně s kolegy, kteří teda byli jako vyšetřovatelé, ne jako detektivové. Ale já si myslím, že už jsem tak známa, že už by to nikdy nikdo ani neskusil. Určitě ne. Že jste známa i tím, že tohle říkáte a odmítla byste. Ano. Máme poslední chviličku, paní Heleno. Co vám dělá radost, kromě úplně tohle všechno, když opustíme? Co vám opravdu dělá největší radost? Je to ten pejsek na mobilu, co jsem viděla tu hezkou fotku? Jo, je to víc pejsků většinou. Kolik jich máte? Teď mám dva teda. Mm-hmm. Teď mám dva, ale chystám se si vzít třetího. Už mám seniory skoro. A jsou to psy. Celý život já mám psy vlastně chovatelskou stanici asi od 17-18 let. A jakou rasu máte chovatelskou? Mám boxery, ale teď mám i mopsíka. Já jsem ho teda zdědila, abych řekla pravdu, to jsem si nepořídila, ale nemůžu jí prostě nikdy, nemohla bych dát pejska do útulku. Ale tu chovatelskou máte na ty boxery. Ano, chovám boxery, měla jsem i dogu a společně s bývalým přítelem ještě staffordshireské bulteriéry. Toho máme my. Tak to je úplně skvělý. Tak ten mi teda teďko, ten, co mi zůstal, tak teď nedávno umřel, tak je mi to líto. A právě se rozmýšlím, co dalšího potřebuju za pejska. Takže je možné, že příště si vás nepozvu kvůli gengu, ale třeba kvůli pejsku. Klidně, budu ráda. Já moc děkuji, že jste byla naším hostem a přeji vám hodně štěstí a radosti. Já taky děkuji a všechno jenom dobrý pro všechny. Kapitán Helena Kánová byla naším dnešním hostem. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.